Nelhal nám. Povídal, že banka kupuje naváděcí systémy za 200 milionů dolarů. Nález v ráně je najet negativní. Říkám vám, že byl zavražděný. Když ovládnete dluh, který konflikt způsobí, ovládáte všechno. Vždyť tady jde o promyšlené chladnokrevné vraždy. LeMond dal informace o tom, že banka chystá obchod se zbraněmi. Vaše představa o spravedlnosti je iluzí. International. V neděli ve 20:30 na Nova Action.